Už od začátku týdne se mohou kolem jdoucí kochat novou podobou barokní kašny na Masarykově náměstí. Po celých 5 měsíců byla ale zakrytá a probíhaly na ní nejen restaurátorské práce. Její stav už vykazoval značné defekty, a to nejenom na tom plášti, co jsou takové ty opticky vnímané vady, ale i ta samotná technologie, kterou jsme v podstatě úplně kompletně vyměnili, je tam nová technologie, takže kašna by měla fungovat tak, jak má. Kašna má nové rozvody, hydroizolaci bazénu a osvětlení, což město stálo 600 tisíc korun. Restaurátorských prací za více než 400 tisíc se pak ujal akademický sochař Tomáš Martina, který zhotovil taky novou plastiku delfínů. Jenom pro zajímavost chci říct, že ti delfíni, kteří se nacházejí vlastně na vrchu kašny, byli původně zhotoveny z betonu, dnes už jsou stvárněny z pískovce, takže i kvalitativní posun tady této repliky kašny byl proveden. Kašna je jednou z nejznámějších památek města. Objevuje se třeba na pohlednicích. Její originál z roku 1785 je však umístěný na nádvoří Galerie Slováckého muzea. Kamenná mísa této repliky pochází z roku 1976 a je vyrobená z pískovce.